Dámy a pánové, dovolte mi, abych jménem spolku Trekové kapky předal vítězům a oceněným diplomy. V kategorii ostatní ovoce, v kterém bylo 29 vzorků, získala ocenění Marcela Pavlásová z Ostrožské Nové Vsi, a ta se obávám, že tu není, za vzorek ostružinový likér. Tak. Dále udělujem titul šampion za vzorek Ořechovice, opět v kategorii ostatní, Ořechovice 2012, paní Martině Šajdlerové. Tak a absolutně nejlepší v této kategorii skončil pan Pavel Žajdlík z Ostrožské Lhoty z Ořechovicí za rok 2016. Získáváte flašku a dáte Tak, v kategorii Slivovice bylo uděleno asi 12, 13 diplomů. Je to za špičkové vzorky. Paní Marie Škodová získala Trnka rok 2016. To vím, paní Marie, to není. Diplom předáme. Pan Antonín Čajka z Jankovic, pokud se nemýlím, Trnka 2016, ten to taky není. Pan inženýr Marek Zámečný získal diplom za vzorek Trnka 2010. Náš starosta si dovolil dát dva vzorky a asi má na to dobrý čuch a bylo to opravdu výborné a získává za oba vzorky diplom, jednak za Trnku roku 2014 a za druhý nejstarší vzorek Durancie 1999. Předáme až přijde. Tady udělujeme panu Josefu Šimkovi Durancie 2016, na to nevím, jestli tu je. Pan Šimek. Paní Milada Špendlíková, Trnka 2015, ta tu taky není, to víme. Za mužský pěvecký sbor Ostrožská Lhota tu někdo je? Tak, ty dali vzorek Slivovice 2015, předáme. Tak, další titul udělujeme panu Liboru Zlomkovi za Trnku 2014. Pak tu máme, z Blatničky získal pan Marek Soviš titul za Durancie 2016, ale ten se obávám, že tu není. Dále Adam Snopek, Durancie 2012, ten tu taky není. Tak a teď se dostáváme k těm nejdůležitějším vzorkům. Z té Slivovice byli vybráni tři vítězi a na tom třetím místě se umístil pan Lubomír Rybníkář z Durancí 2016. Díky. Druhé místo získal se Slivovicí, respektive z Durancí a Durancí a Trnku 2016 Bohuslav Pavlas z Ostrožské Lhoty. Děkuji.
Zvedni toho trochu. Ano, ano, vidíte. Jak to vypadá? Nedávaj si to pod... Toho máš tolik? Ano. Děkujeme, děkujeme. Také děkuju. První místo získal Marek Maša z Blatničky. Je to slivovice pod číslem 27. Dneska jsem ho tu neviděl, ceny mu předáme. Potlesk. Pak tu máme udělujeme titul Klenot za nejstarší vzorek, který se nám tu objevil při tom sběru, a je to panu Josefu Tědhalovi z Ostrovské Lhoty za Duranci z roku 1990. Jinak myslím, že ty vítězné vzorky jsou, je to číslo 27, 41 a 42 a 81. Určitě můžete degustovat, máme toho ještě dost. Můžete pít ty tři vítězné. Díky. Můžete pokračovat.